věříme v jeho velkou energii a věříme v naší energii, kterou tomu dáte právě vy. My jsme na focení prezentovali tu myšlenku té haky, celého toho tance, to znamená odhodlání bojovat přímo našim pacientkám, které právě v té kampani byly nafoceny. Naším cílem bylo jim nějakým způsobem ten tanec představit, aby pochytili nějaké ty pohyby a aby byli schopni prostřednictvím té kampaně vlastně zprostředkovat celou tu myšlenku, a to si myslím se velmi podařilo. Ty naše bojovnice jsou spíše vnitřně těmi bojovnicemi a my jsme těmi líčidly a tím extravagantním líčením a česáním chtěli jenom zdůraznit ten jejich bojovnický rys, to, že s rakovinou prsu bojují nebo ten boj již vyhráli. To je super, takováhle divočina, že to není jenom o té růžový, ale že je to i o tom, prostě o tom ženském boji. Asi to odhodlání je jako to nejdůležitější. Mít tu vůli, mít ten směr, to všechno zvládnout. Chtít to zvládnout. Síla, kterou člověk v sobě musí najít, aby mohl s tím okolním světem a životem bojovat. Z těchto dám i skrze tu kampaň, skrze ty fotografie, čiší velká síla, velké odhodlání a ta bojovnost, která je pro tuto kampaň klíčová.